Šťál nad Sázavou. Tohle město dodalo českému hokeji několik mimořádných osobností. Rakunek. Petranku Rolinek. A dva týdny a tři víkendy Češi jsou mistři světa. Jedné střele vypálila gól! Martin Nečas dává svůj první gól národní týmu. 91-92, teď sleduje Martina Kauta, který takhle vyvrtal hlavní hodí růžek. Martin Kaut po druhé sezóně zažívá 4-bodový večer. Machala a gól! Proud to select from the Czech Republic, Martin Nečas. And the rebound taken care of by Martin Nečas, his first shift. We're proud to select from the Czech Republic, Martin Kaut. Martin Nečas skvěle rozhrál letošní playoff a v téhle finálové sérii se nestratil ani jeho soubojník ze Žďáru nad Sázavou Tomáš Havránek.